nikoli mocensky, jo. Takže to se stalo mnohokrát v různých dobách, ale prostě je rozhodnuto, že příští týden se v této věci vrátíme za přítomnosti pana šéfa stavebního úřadu. Dalším bodem, který bych vám chtěl navrhnout, je stanovení náhradního termínu pro jednání další devíti bodů. Já jsem navrhoval termín 28.6., což je středa příští týden. Prosím vás, ti, kteří nemohli do středu příští týden, budete tady vůbec příští týden, nebo jste někde pryč, abych nevolil další termín jako pondělí, který středa. Kromě té středy můžu kdykoliv. Já bych vám navrhnul úterý 27. Ty nebudeš přítomný. Navrhnu tedy čtvrtek. Nemůžeš ty. V pondělí nemůžeme, protože bychom třeba orientovali komisi. Přehodíme komisi. Navrhuji tedy, Mirko, já bych chtěl vyhovit všem, takže nemůžu to opušit. Tak se budu ráno. My zrušíme komisi. Navrhuji teda, kvůli panu zastupiteli Halzinovi, protože nemůže ve středu navrhovat, aby to bylo v pondělí. Takže otázka, ale Ivana Chartová nevíme a pan Peníže? Dobře, já teda ještě můžu udělat, jak si lojální jsem v tom, že já navrhuji termín pondělí, ale můžeme ještě, jak si obeslat paní Žeňku Chrtovou z dní zítra, že jestli s tím bude souhlasit, já to neumím vymyslet, ona tady prostě dneska není. Víte co, já bych teda už zabíhal do července, prázdně. To nám děti odjedou a jsme všichni někde, že jo, to bych nerad. Takže navrhuji tedy, aby tento termín byl zapsán jako 26. a já pošlu dopis, paní Žece Chrtové. Asi budeme o tom hlasovat tedy. Tak já dávám návrh. Můžeme jí teda zavolat, jestli by vám to nevadilo. Jirko, ty jsi nejbližší spolupra, co by to zvedl. Zavolej paní inženýrce. Já si třeba bude schopna se rozhodnout. Problém je, že týden nemá jiné dny. Čtvrtek nemůže paní Růžová. Není tam to šoutro. Tam to šoutro. To už je červenec. Takže, prosím tě, děkuji. Ještě mám dotaz. My jsme si odsouhlasili nový program. Je tohle to všechno, Nemůžeme, protože jestli bychom schůzi dneska přerušili, tak nebude právní moci naše usnesení o ekonomický podec. My se nemusíme totiž sejít a já se nechci dostávat do situace, že se nesejdeme. Nechcete, jak se mi trošku ráda dohromady. Takže aspoň ty ekonomické body potřebujeme mít odsouhlasené. Přerušení nedává. Pokud to budeme řešit takhle, tak to svoláme na prvního zákona. Ne, to jsou jako argumenty, jenom to se spíš pro to přerušení. Já si myslím, že když to budou přítomní souhlasit, takže není nic proti ničemu. Pokud se tak dohodneme, tak jsme dohodnutí. Ani není žádný problém. Jo. Ale pokud bude se trvat na tom, aby byly zadrženy zákonné lhuty, tak je prostě za 7 dní nedodržíme. Musí to týden vysvět. Tak proto to musí být jenom přerušení. A já vám teď vysvětluju, že nemůžu přijmout přerušení, protože nenabude právní moci, nebude platnosti na naše hlasování o... Ale jestliže se nebude žádná týkat žádná změna žádného bodu, tak ty byly vyhlášený už před 14 dny a jsou stejný. Takže a nebude se měnit, tak jako asi není důvod se k tomu nějak vyjádřit. Já jsem jistá, že to je jako tak sobě právě. Doporučuji vám teda, protože jsem samozřejmě musí být tam rychle operativně, jestliže se teďto vědomě nedohodneme na to, že to jednání bude do konce měsíce června a vy zřejmě tvrdíte, že to nejde se dohodnout. Ale stále já jenom chci dodržet zákon. My se tady přece nemůžeme domluvit na ničem, co porušuje zákon. Ale neporušuje zákon. Je napsáno, že termín svolání zastupitelstva musí být oznámen, teď nevím, 14 dní předem.
V tom případě samozřejmě. Já jsem tady ten váš návrh chápal jako přerušení tohoto dnešního zastupitelstva. Nemůžu, opravdu, pochopte mě. Takže pokud to nemůžete, tak musíme přeci... Nemůžu, protože, jak si jsem ty úvody uváděl na začátku, že nemůžu dopustit úplně na knop, aby se nepřijali z nějakých důvodů. Oni nám ty další onemocně, neuskuteční se to zastupitelstvo a jsme v riziku. Takže v tom případě, kdybyste mě věnovali pozornost, stahuji svůj návrh na 28. máte pravdu, a termín jednání zastupitelstva bude oznámen. Můžeme se na něj dohodnout. Můžu se zeptat, pane starosto, vy tady mluvíte o tom, že je problém nabytí právní moci tady teď od schválených bodů. Je problém, že nabydou právní moci 26. června v pondělí, když je nutnost, aby nabyly právní moci do 30. Já vám vysvětlím, proč to říkám. Ta hloubka toho je v tom, že my sice se bavíme o tom, že možná se sejdeme, ale my se nemusíme sejít. Ale porušujeme zákon, tady jak říká Tereza, že to nebude jako... Čas oznámeno veřejnosti. Ale počkejte, vy motáte dvě věci dohromady. Já vám říkám, že ani jednak, já jako jednatel, no ne jednatel, ale zastupitel musím dodržet, aby do konce června 100% všech povinností byly 3 ekonomické body. A jiná otázka je o svolání zastupitelstva. Kdy vy říkáte, že by byl porušen zákon, s tím souhlasím, tak proto jsme se prostě, takto jsme si to vysvětlili, ukončíme toto jednání a já vyhlásím po dohodě s váma, najdeme vhodný termín červenci. Ale proč to vedete takhle jako není jako konfliktně? Tady prostě se bavíme jenom o tom, já se teda zeptám, když se hlasuje usnesení zastupitelstva, tak ještě není tak pravomocný? Já říkám, chci mít jistotu, že ty 3 ekonomické body jsou odsouhlasené. A vy říkáte, no jo, ale my to přerušíme a tím mě uvádíte do stavu nejistoty. Protože nikdo nezaručí, že se fakt sejdeme a já to nemůžu přijmout. Já se omlouvám. No, my na začátku jsme nechtěli tu schůzi přerušovat. Nechtěli jsme to dělat. Ráda bych připomněla tohle, že jsme chtěli pokračovat v té schůzi. To znamená, naším zájmem bylo projít celý program, tak jak byl navržen na začátku. A domnívala jsem se, že když jste teda odhlasovali to, že teda se projedná část bodů a zbytek kvůli tomu jsou někteří nemocní a prostě musí se vrátit domů, aby se uzdravili, takže se bude pokračovat teda v tom dalším termínu příští týden. Ale jak říká Tereza, vnímali jsme to teda tak, že se schůze přeruší a bude se pokračovat dál. Protože jsme dospělí lidi, kteří se tady dohodneme, že budeme pokračovat. A proč předjímáte, prosím? Že zrovna my v tom vidíme, jaký problém, že to budeme jako bojkotovat. Vy nemáte žádný problém. Prosím, nechte mě domluvit. A jestli se teda musí to všechny ty 3 schválené usnesení nabýt právě moci do 30. června. A mluvíme tady o termínu 26. nebo 28. Tak furt jsme před termínem 36. a v okamžiku, kdy to proběhne zbytek toho programu zastupitelstva, tak já to nevidím problém. Vůbec nechci, abychom se tady o tom zbytečně hádali, dítě. Já vás prosím, jestli byste zkusili mě pochopit. Vy ho nevidíte proto, že při vší úctě nejste statutárním orgánem města, který by přímo svým podpisem stvrzoval ty důsledky. Jo, ale já ano, takže já jako starosta nemůžu a já půjdu k tomu jednání na krajský úřad, kdyby se nám to nestalo. Já musím bohužel předpokládat, že se nesejdeme. Já chci mít dneska schválený 3 body. Jasně, ale... To je moje stanovisko. Můžu, jasně. Ale když dáváte teda na misky to, že buď půjdete na krajský úřad s tím, že se promeškal termín, kdy se má schválit účetní uzávěrka, a na druhou misku dáváte to, že budeme mít nové zastupitelstvo, které nebude schváleno souladu se zákonem. To už neříkejte, to jsem poznal, to už neříkejte, to bude v červenci, nebo v srpnu, nebo v září. Tak veškerá snaha o to, že se domluvíme na nějakém konsenzu, zase na nějakém... Já jsem vám navrhnul, že bychom mohli pokračovat 26, 27, ale tam se nesplní ty zákony, vyvěšení a tak dále. Já to beru na vědomí, máte pravdu, a nezbývá mi nic jiného, než jít do jiného termínu. Pane starosto, můžu to znova ještě zjednodušit? Když se sjedeme 26. a 28., tak splníme zákonné povinnosti tím, že tohle zastupitelstvo přerušíme a tu schůzi dokončíme, buď 26. a 28. Já nevidím vaši obavu,
že se nesejdeme ten den. Že asi chci nechat přesvědčit, ale nevím, jestli jste já bych chtěla vidět, v čem jste měl narušit záruku, že se sejdeme. Můžu se zeptat teda, ale jste říkal, že jste ale jo, já jsem starost, já bych se na tom mluvil. Promiňte, no. Sám jste říkal, že jste dvě hodiny před začátkem, protože jste nevěděli, jestli se sejdete nebo nesejdete. A vy jste tu záruku měl, že se dnes sejdeme, aby jsme ty dobře měli. Protože jsem každého osobně do 4 hodin přesvědčil, aby jste rozpostarat. Já v tom potom nevidím absolutně jiný důvod nebo rozdíl mezi dneškem a pondělkem. Hlejte, podle mě už začínáme řešit, už se v tom motáme. Já prostě klidně dám na to, jestliže vy všichni tady mi teď řeknete, že se sejdeme 26. v pondělí, sejdeme se tam, tak to klidně můžeme přerušit. Pro mě zabít. Do takového rizika klidně půjdu, jo, ale já jsem nechtěl jít do rizika, nyní jsem přesvědčen a půjdu do rizika. A můžu se zeptat, v čem je problém, teda to dneska ukončit a pak se domluvit na dalším zastupování? No, je v tom, je v, já nevím, v čem je problém, ale je v tom, že naši kolegové to nechtějí prodlužovat do neurčita. A myslím si, že ty body jsou dostatečně jako pro město důležitý, že bych se mi chtěl projednat co nejdříve, včetně parkování na zelené trávě, včetně dalších bodů, které jsou tady. Ty chci projednat do konce června. Nedaří se to, takže můžeme, jediná šance je teda dobře, co vám, bude to přerušený, sejdeme se. To musí se nás sejít alespoň 8. 8 se nás musí sejít tam celé. Je tady nikdo, kdo nemůže v tom pondělí, jenom se zeptám, protože se na nich my můžeme. No dneska můžeme si být každý všechno. Se stále do pondělka nikdo nevím. Takže dneska, dobře, dneska slibuju teda, že se sejdeme 26. Já bych to strašně rád zkrátil. Se zapomnělo na mě. Já jsem ti říkala, že v pondělí nemůžu, ale já když tak, kdyby bylo nutné, tak já bych předpokládal, že ty, kteří jsou nemocní, tak to budou nemocní. No, proto se vám dále, podívejte, pan Vicky, jeden kolega v službu železnici nemůže 28. paní Martíková a pan Vicky, že to je pan Vicky, nemůže šestkem. Prosím tě, pan, ještě nemůže, tak počkejte, tak jsme se dostali přesně do toho, co jsem nechtěl. Pan kolega Jiří Sofa nemůže v pondělí, ty nemůžeš v pondělí a Jirka v pondělí nemůže, já můžu. Takže pro ty kolegy. Zrušíme investičku, ale ty tady nebudeš, ty máš toho lékaře a Jirka má nějaký důvod. Ve středu nemůže kolega, který tady chce být. A to jsem jenom jeden. Tak dobře, já jsem, proto jsem poprvé vám říkal tu středu. Souhlasili byste teda, když tady nebude kolega náš, s tím, že to bude ve středu? Mně by to přišlo lepší. Já se to předu prosím. Jako bych přijel, ale jako třeba pro mě bylo lepší, že bych nemusel přerušovat. Dobře, vracím se teda k svému původnímu návrhu středa. Můžu mít ještě technický dotaz. Jasně. Zde přítomní nemocní budou v pondělí stále nemocní a ve středu už budou zdraví. Tohle víte. Nevíte. Nevíte to stejně tak dobře, jako my to nevíme, jestli ve středu budeme všichni tří. Čemu směřujete? Řekněte ten prostě nás. Myslím, že vás odsudně nechápu vaši argumentaci, pane starosto. Tak mě dobře poslouchejte. Já jsem řekl, že tyhle ty lidi mě dali ultimátum, že si budou po třech bodech lehnout. Co mám dělat? Ale současně řekli, že by strašně rádi při takových věcech, jako je architektonická soutěž, náměstí svůj a jiné body chtěli být. Tak proto jsem dal ten návrh, tenhle dát můžu. Tomu rozumíme. A teďko nebo to, že já jsem potřeboval, nebo my jsme potřebovali, ty věci dokončit do konce června. Tak jsem dal návrh, aby jsme se sešli 28. Co je na to nepochopení? Sejdeme se a všichni řekli, že dříve. Pojďme to odhlasovat a nechme tomu teda tu. A já souhlasím s tím přerušením. Jo? Takže dávám návrh, aby pokračování této schůze, aby tato schůze byla přerušena. A pokračování nastalo ve středu 28.6. 18 hodin v této místnosti. Kdo je pro přijetí tohoto termínu? 9. Kdo je proti? Zdržel se? 4. Jsme v bodě. Chápete to? Ty pochybnosti. Víte co? No, to máte. Ale máte to. A stejně jste zdržíte, tak se nedivte, že vy se bojíte.